Krásné páteční dopoledne. Od mikrofonu Radiožurnálu Sport vám přeje Katka Neumannová. Mým dnešním hostem je dáma, která vlétla do světa vrcholového sportu až v době, kdy ho někteří naopak už opouštějí. Postupně vybojovala titul mistryně České republiky v maratonu a nominovala se na olympijské hry v Tokiu. Na mistrovství světa v atletice v Kataru byla 20. nejlepší maratonkyní. Marcela Joglová, Marcelo, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Musím začít otázkou na to, jak ti v současných dnech je, protože ty se vracíš zpátky k závodění, ke sportu po operaci kotníku. Tak jaký je aktuální stav? Tak stav je takový, že ještě plně neběhám, ale využívám jiných aktivit, abych se udržovala pořád nějak v kondici, takže jezdím na kole, chodím pravidelně plavat a pak doufám, že plynule přejdu do běhání. Nicméně už se pokouším, už zase koketuju z běhání minulý týden, dokonce každý den, ale pořád ta tempa jsou teda někde jinde. Co jsi dělala vlastně na podzim, kdy ta operace proběhla, mám pocit, někdy začátkem podzimu. První dny po operaci, jaké to pro tebe bylo být vlastně ve stádiu nebo ve stavu, kdy jsi nemohla asi vůbec nic, což je určitě pro tebe nezvyk? No, musím říct, že ze začátku jsem se s tím hodně prala, ale pak jsem přistoupila na myšlenku, že si to vlastně dovolím. Normálně jsem se to musela dovolit, že teda teďka budeš mít pohodičku, že holci, nevím, alespoň budeš navštěvovat kamarády a prostě dělat jiné aktivity. A až po tom, co jsem si to povolila, tak mi to nějak jako se srovnalo. Sklidnila jsem se a zase jsem začala s jinýma aktivitama. S tím, že i třeba, nevím, jsem začala studovat jogu, coachingový kurz, a takže jsem se rozvíjela jako v jiných sférách. Jak tě tak pozoruju, tak srovnat se s tím mentálně bylo u tebe možná složitější, než se vlastně srovnat s tím výpadkem v tréninku a v závodění fyzicky, je to tak? No vlastně jo, jako prostě opravdu jsem si to musela nejdřív sám dát tu větu, že si to povolu, že si prostě teďka můžu zastavit, odpočinout si, protože do té doby jsme furt navazovali na nějaké ty kolotoče příprav a vrcholů a prostě najednou, nebo respektive už jsem byla naučená na nějaký ten pohyb, že mám dvakrát, třikrát týdně trénink a najednou nic, najednou prázdno. Takže opravdu to dovolení si, že můžeš, a pak teda hledání těch jiných aktivit a pak plynule teda jsem vklouzla zase do těch jiných aktivit, abych si ten režim vrátila a pak mohla navázat. Jak dlouho předtím, než jsi musela na operaci, jsi byla neustále v běhu? Protože říkáš, že jsi to musela dovolit, to znamená, že předtím jsi to nedovolovala, jak dlouho? Ne, já jsem do poslední chvíle běhala. Ono to teda už potom bylo docela bolestivý, ten běh, ale i tak jsem si alespoň udržovala, chodila si provětrat hlavu, takže já do poslední chvíle jsem běhala. Ono i to rozhodnutí bylo jako dost rychlý, prostě jsme šli k doktorovi, říkám, bolí mě kotník, byla jsem na magnetický, přinesla jsem výsledky, jaké máme řešení. Chci se prostě ještě vrátit naplno ke sportu, chci jeden vrchol, minimálně jeden vrchol zaříct, zkrátka ještě mám nějaký 3-4 roky, řekněme, plácám, nevím jak dlouho, že jo, nějaký ještě sportovní budoucnosti a chci se tomu 100% vědět, co pro to můžeme udělat. No a tam právě bylo, že tam mám nějaké výrůstky, přetržený vaz, tak mi prostě navrhl operaci, a že je tam ta možnost 100% návratu. Jenom musím počítat s tím, s věkem a tak dále, že to bude třeba pomalejší. Kde vlastně operace kotníku proběhla, protože to je samozřejmě pro běžce úplně zásadní část těla, mít dobrý kotník, to atlet vlastně potřebuje úplně jako nejzásadnější věc ve svém sportovním životě. Já jsem byla u pana doktora Picka, který mě operoval na Kladně, a opravdu tohleto my jsme řešili jako i jiný varianty, ale tohle se zdálo jako nejlepší, protože ten kotník stejně v tu chvíli nebyl funkční. Prostě on nebyl funkční, i vlastně ta Evropa už byla poznamenaná tím, už ty dva, víceméně celá sezona byla ovlivněná tím kotníkem, takže jediná možnost bylo prostě jít do risku a zkusit to a buď se to povede nebo nepovede, a já věřím, že jo, jenom to jde pomalej. Jak jsi začala vlastně s rehabilitací? Jak postupovaly dny a týdny po tom, co jsi se začala vracet postupně k pohybu? Já myslím, že za začátku jsem si dala úplný volno. Úplně, že jsem opravdu si četla knihy a i ta noha teda dost bolela, ale hned po tom, co tom šlo, tak vesměs skoro jsem si mohla ten střed těla posilovat permanentně, i mám doma různý gumy, takže ten horejšek jsem si udržovala. No a hned, jak jsem to sundala, tak už jsem zkoušela chodit, našlapovat. Chodila jsem nejdřív pomaličku, pak do kopce, na tury,
pak jsem začala vlastně, jak to šlo, tak jsem si domluvila i tréninky plavecký ze začátku bez pomůcek, nebo mluvím teď zrovna o ploutvích, protože to bylo, teď už můžu zatěžovat i s ploutvema, takže jsem tak navazovala kolo hned, jak to šlo. A to šlo velmi rychle po sundání, tady musím říct, to kolo, to snad do týdne jsem byla na kole a už to nějakým způsobem šlo. Jenom jsem to kontrolovala a respektovala, když mi dává signály kotník. Já už jsem v úvodu, Marcelo, zmínila, že si vlastně na té top vrcholové úrovni začala běhat až někde ve věku okolo 30 let. Já jsem tu před časem měla tvého trenéra Honzu Pernicu, který zavzpomínal na začátky vaší spolupráce a říkal, že si za ním přišla prostě s plánem, o kterém si nejdřív myslel, že je bláznivý. A po nějaké době zjistil, že bláznivý není, že to prostě můžeš zvládnout. Jaký ten plán byl a ty sama si mu věřila? Já myslím, že jsem za ním přišla už s tím, že chci splnit kvalifikační limit. A na co kvalifikační? Na olympiádu, pardon, na olympijské hry v Tokiu. A no zkrátka s tím jsem tam šla a proto jsem věřila jsem tomu, jinak by za ním ani nešla. Kolik času nebo jaký čas si v tu dobu běhala, o kolik jsi se potřebovala zlepšit, aby si vlastně měla šanci nominovat se na olympijské hry? Teďka musím trošku vrátit v čase, abych si to srovnala, ale myslím, že za Perňou jsem přišla po Valencii, kde jsem zaběhla zrovna čas 2:31:30, něco takového, takže jsem se potřebovala ještě o 2 minuty minimálně posunout. No, v tom čase, takže a zbýval mi, myslím, rok a půl. Byla jenom jedna, dvě šance. Co bylo vlastně nejdůležitější pro to, aby si se ještě zlepšila pod trenérem, který trénuje špičkové atlety? Co bylo vlastně nejtěžší v tom posledním krůčku k tomu, aby si se nominovala? Já myslím, že jsem tam potřebovala čas, že mi možná i ta covidová situace přišla docela vhod, že jsem mohla naběhnout víc postupně těch kilometrů, ale i dát tomu nějaký systém, že tomu tréninku. Já jsem se do té doby, měla jsem sice trenéra, ale se kterým jsme se rozešli a před tou Valencií jsem se trénovala sama a cítila jsem sama na sobě, že ten konec, že tam už mi chybí ten člověk, se kterým to budu diskutovat, co ještě si přidat nebo nepřidat. A v tomhle tom já, a i když si něčím nejsem jistá, tak je pro mě vlastně takový i psycholog, jako navádí mě. A to mě pomohlo. Co pro tebe bylo největší motivací? Bylo ti plus minus těch 30 let. A vlastně v tu dobu spousta sportovců spíš přemýšlí o tom, že svět vrcholového sportu opustí. Ty jsi do něj vstupovala. Co bylo největší motivací? To tam je takový zamotaný, že já jako když jsem byla mladá, tak jsem chtěla se dostat na olympiádu nebo na nějaký vrchol. Pak jsem byla trošku ubržděná nějakými problémy, ale a právě, že po tom, co jsem se vrátila před tou třicítkou, tak jsem ze začátku si chtěla běhat pro radost, ale pořád jsem tam měla takový ten vnitřní chtíč ještě z toho dětství, že třeba tam něco je, jenom jsem to upozadila, tak jsem prostě běhala, navazovalo to, běhalo se mi líp a líp a pak, když se mi podařil zaběhnout vlastně maratonský čas, tady druhé místo na České republice, na pražském maratonu a začali se mi ozývat ty trenéři, tak mi vlastně dávali takovou tu sílu, asi je to možný, asi to není úplně tak nereálný. A já jsem nechtěla běhat a všeho se vzdát kvůli republikový úrovni, když tak blbě řeknu, pokud bych měla přestat pracovat a opravdu se stát v uvozovkách profesionálem, tak jsem potřebovala mít cíle vyšší. A ty cíle byly buď to teda ty světové soutěže a potažmo i taková jiskřička naděje tam vznikla v té kvalifikaci na olympiádu. A to si myslím, že byl velký motor, ale nejenom pro mě. Ono se začalo nabalovat víc lidí kolem, přítel, rodiny, teď to okolí moje klienti a jako začalo se to tak nabalovat, že ta energie rostla, nebylo to jenom o mně, ale vlastně ten příběh už stal nebo součástí těch ostatních lidí a byla to strašná energie, že já jsem se ani nedovolila couvnout. Ale jako nějak jsem tomu věřila, že se to prostě může zadařit. Ty jsi zmínila, že jsi se vlastně z amatérky, která běhala závody republikové úrovni, stala profesionálkou. O kolik víc si vlastně v tu dobu začala trénovat? Nebo to bylo jenom o tom komfortu, že si prostě měla víc času sama na sebe, případně na rehabilitaci, měla okolo sebe zkušenější lidi, nebo si přidala i kilometry v tréninku? Obojí tam určitě narostlo, jak ta kilometráž, tak ale i to, že jsem mohla
po tréninku těžkým si na chvilku odpočinout, měla jsem víc prostoru na regeneraci, tak to je alfa omega, myslím si, už v tomhletom věku. Ale začala jsem teda postupně, že opravdu nejdřív byly jeden trénink denně, pak dva, nebo ani nebyly každý den ze začátku, pak teda každý den dva tréninky, někdy i tři, a tím, že jsem teda se stala tou profesionálkou, tak tam byla ta regenerace, že jsem mezi tréninkama nemusela já trénovat klienty jiný, ale mohla jsem si opravdu odpočinout. Marcelo, pojďme k tvým hodně povedeným závodům, nebo aspoň k těm, o kterých já vím. Dvakrát si vyhrála titul republikové mistryně na pražském mezinárodním maratonu, nebo si dvakrát mistryně republiky v maratonu, olympijské hry v Tokiu a 20. místo na mistrovství světa v Kataru. Který z těchto závodů považuješ za nejpovedenější? Tak vzhledem k tomu, že to byl první takový úspěch i pro první moje velká akce a dost specifická, tak možná to Doha ve mně hodně rezonuje, protože tam byly specifické podmínky, že se běželo o půlnoci, bylo tam 30 stupňů, vysoká vlhkost a ještě to umístění se mi, teď už zpětně můžu říct, v tu chvíli jsem si to neuvědomovala, ale asi podařilo. Takže to ve mně. A pak se mi teda líbí kvalifikační závod na olympijské hry, kde tam prostě to bylo vyšponovaný totálně a tam to ze mě konečně spadlo. A ta olympiáda pro mě byla třešnička na dortu, kde jsem teda chtěla předvést samozřejmě top výkon, ale ten top výkon se mi tam úplně nepovedl, ale to, že jsem tam byla, tak to je taky skvělý. Tím se mi trošku nahrála, protože já jsem se tě chtěla právě zeptat na tvůj osobní rekord, který, pokud to mám správně zapsané, je 2:28:16 a je to právě z nominačního závodu na olympijské hry v Tokiu. A jestli se nemýlím, tak ono se to běželo někde na letišti, je to pravda? Byl to vlastně závod přesně v tom období covidu, takže byl speciálně vytvořen, dá se říct, pro elitní běžce. Bylo to i kvůli tomu, že tam běžel nejlepší maratonec vlastně světa Eliud Kipchoge. Takže to pořádal NN tým a byl tam veškerý komfort. Byli tam vodiči na různé časy, na ty kvalifikační. Bylo to odstupňování, měli jsme skupinku asi 10 holek, řekněme, na ten čas, na který já jsem běžela, a měli jsme k tomu 3 vodiče, takže to bylo opravdu velmi usnadněné. Měli jsme i štěstí, že vyšly podmínky. Dokonce ty vodiči byli kontrolováni, jestli opravdu plní tu práci tak, jak mají, jestli jsou přesně na minuty, na vteřiny, přesně tam, kde mají být. Takže to, ten závod, já na něj vzpomínám strašně ráda, že tam si všechno sedlo. Jestli si má na maratonu je hodně faktorů a musí si sednout. A když se nesednou, tak to prostě nevždy musí být a tam si to teda všechno sedlo. Tady jste běželi asi za ideálních podmínek, ale na letišti to je možná zase takové strohé prostředí. Jak moc je pro tebe důležité, když běžíš, ať už je to závod nebo trénink, to, co máš okolo sebe? Protože samozřejmě běžet pražský maraton krásným centrem historického města, anebo běžet na letišti, nebo běžet někde v přírodě, to jsou úplně jiné kulisy. Která z nich ti nejvíc vyhovuje? No zrovna teda pražský maraton jsem běžela loni, tam jsem měla teda ten titul a hrozně se mi líbil právě tu atmosféru těch lidí, jak fanděli. Ale to engine nebylo tak specifický, že se jednalo o hodně, že se jednalo o ten limit a já jsem tam dokázala poprvé snad jako docela i vypnout a opravdu ani jsem se nedívala na hodinky, běžela jsem za vodičem a mě to v tu chvíli asi bylo jedno, kde se běží. Já jsem jenom chtěla prostě rovně, nejjednodušší podmínky, moc nefoukalo naštěstí, měli jsme tam vodiče, že já jsem to v tu chvíli vůbec neřešila a naopak jsem byla ráda, že to bylo vytvořený, že to byl opravdu specifický závod pro tohle. Další tvůj povedený závod bylo právě zmiňované 20. místo v Kataru na mistrovství světa. Já si na to pamatuju, protože o tom se spoustu napsalo, protože běželo se v obrovském vedru, navíc v noci. Spousta závodníků měla vůbec problém závod dokončit. Připravoval jsi se nějak speciálně právě na tyto podmínky, které tam byly, protože to jsou podmínky, které prostě tady v Čechách vlastně nemáme. Hodně jsme o tom diskutovali s trenérem i s panem Dostálem, ale protože někteří sportovci vyloženě v těch podmínkách byli, my jsme usoudili, že to nemá smysl. Já jsem se řekla, já se připravím nějak psychicky hlavou, že tam teda bude takováhle změna, ale upřímně nevěřila jsem, že až tak hrozný to bude. Jo. To jsem si tak v hlavě hrála, že ne. Ale ne, já jsem byla v Livinu dokonce poslední týden a tam začalo sněžit, takže já šla z extrému do extrému, ale možná to bylo dobře. Já nevím, jestli bych třeba nebyla vyždímaná, kdybych trénovala v těch horkých podmínkách. Já si myslím, že tahle volba, že mi to asi sedělo. No. Pak tam byly olympijské hry, což určitě pro tebe byl splněný sen, že jsi závodila na olympijských hrách, ale byly to samozřejmě olympijské hry
hodně ovlivněné ještě covidovým obdobím, to znamená bez diváků, s výraznými omezeními. Bylo to pro tebe nějakým splněným snem se zúčastnit olympiády, který už máš, dejme tomu, odfajfkovaný? No, troufnu si říct, že takhle, určitě to splněný sen je, být na olympiádě, být na tom startu s těmi nejlepšími běžkyněmi, to je opravdu, to, na to se vzpomíná, na tu situaci, bylo to krásný. Co mi k tomu trošku chybí, že ta olympiáda by měla mít ještě, nebo mám to tak zafixovaný, ještě takový něco navíc, tu týmovost, to, že je tam celý ten český tým a že se můžu jít podívat na jiné sporty, že můžu zafandit, že jsem v té vesnice, a tohle to tam nebylo. Takže o tohle jsme trošku ošizený, nicméně to, že jsem byla na olympiádě, samozřejmě beru jako, že to je super, je to skvělý. Kdyby se mi to podařilo podruhý, abych zažila všechno s takovým prdům, byla bych šťastná. No, Paříž bude určitě jiná káva. Já si myslím, je to blízko, můžou tam i příbuzní, tam vlastně neměl, byla bych šťastná, no. Marcelo, ty sama běháš, trénuješ nebo trénovala si rekreační běžce, studovala si nebo studuješ, jsi plná energie, je to součást tvé osobnosti? Já myslím, že jo, že už jsem to prostě já, no. Asi taková jako neposedná, že pořád něco musíš dělat, nebo už jsi se naučila i odpočívat? Musím říct, že jsem zvolnila, dost jsem zvolnila, byla jsem velký neposeda, každá minuta musela už jako se využít, tak to jsem se naučila se zvolnit, zastavit se a mít i čas pro sebe. Ty jsi mluvila o tom, že jsi zkoušela i jiné sporty. Co tě učarovalo konkrétně na běhání? Možná ta jednoduchost, že můžu kdekoliv vzít kecky a vyběhnout. Že je to čas pro mě, kdy se já zastavím, můžu si vzít nějakou myšlenku, přemýšlet se o ní. Prostě takový přirozený pohyb.Ocházíš z Klatov, Podhoří Šumavy. Co další sporty? Já jsem ještě dlouhou dobu hrála basketbal. Mezitím jsem se vlastně i rozhodovala, jestli budu běhat nebo basketbal. Původně vyhrál teda basketbal, protože se mi líbil ten týmový sport, že tam prostě je ta radost z toho vítězství společná, ale ve finále jsem se vrátila zase nějak plynule k tomu běhu. Opravdu asi v té jednoduchosti je to blízko, může se to kdekoliv. Mám to vlastně furt u sebe. K ty ostatní sporty tam potřebujeme spoluhráče a tak dále a tohle je nejjednodušší. Spoustu života si proběhala, teď přece jenom bojuješ právě se zraněním nebo s problémy s kotníkem. Není zrovna ale tento sport a dávky, který si musela absolvovat kvůli tréninku na maraton, trošičku podhoubí toho, že tě zlobil kotník nebo zlobí kotník? Určitě trochu jo, ale já i teda myslím si, že to, že byl teďka problém s kotníkem, není jenom o té námaze, která předbíhala, i když tomu určitě prospívala, ale že už je operovaný po druhý, že v tom je asi ten problém. Nicméně já jsem se i dříve snažila kombinovat ten běh i třeba s jízdou na kole, protože mi ty sporty jiný baví, abych ulehčila třeba těm kloubům. Těžko říct, jestli kdybych běhala míň, jestli to bude jinak, ale mám alespoň připravenou půdu pro jiný sporty a budu moc plynule překlouzávat. Je maraton vlastně sportem, který se dá dělat hodně do vysokého věku? Určitě dá, co se týká fyzické výkonnosti, ale úplně se to nepotkává právě s tou zátěží na tělo. Jak dlouho si myslíš, nebo kolik roků se dá dělat maraton na vrcholové úrovni? Jo, tak to si netroufnu takhle říct, to je hrozně individualizovaný. Ale no, to si asi jako, když bych to vzala nějak rozumově, tak asi by se mělo přejít od kratších tratí a třeba ta třicítka zrovna je takovej braný jako ideální maratonský běh. A když slouží po zdraví, bude se opravdu dodržovat strava, regenerace a tak dále a nebude se válit jeden maraton za druhým co měsíc, tak do 40 možná, jo? Jako i díl samozřejmě, to je právě, mluvím opravdu v tom nejlepším věku. Já jsem tady nedávno měla také atletku, také maratonkyni Evu Vrabcovou Nývotovou, která mi vyprávěla o tom, že vlastně boty, v kterých v současné době běháte, tak by měly být rychlejší, ale zase dostávají více zabrat nohy. Vnímáš to tak i ty? Já to tak úplně nevnímám. Za A1 nosím teda po každý. Nosím je opravdu třeba, když se budeme bavit o těch karbonových, co je teďka velký hit, tak já nosím opravdu jenom na závody nebo teď s tím kotníkem, protože mi jsou opravdu pohodlný, tak si, no teď zrovna jsem, teď ne, ale třeba i rychlejší tréninky. Ale já myslím, že asi to je bota od boty. Já jsem si právě našla obuv měkkou, která tomu kotníku jako ulehčuje. Samozřejmě je nutný
trošku rozlišit, pro koho ta obuv je určená, protože ta obuv je dělaná prostě pro rychlej běh a pokud někdo běhá 5 a více na kilák, no v konce možná i 4 a více na kilák, tak už třeba pro něj ta obuv není, protože mu opravdu může škodit a spíš vrací zpátky. Ale když je tam daná rychlost, prostě 4 a méně, tak určitě může prospívat. Takže není to tak, že pokud nás poslouchá v tuto chvíli nějaký hobby běžec, který nemá problém investovat do své obuvy, tak čím dražší obuv, což samozřejmě boty s karbonovou vložkou jsou, tak tím pro něj je lepší, takže tato úměra neplatí. No, na tohle bych si dala velký pozor, protože spousta hobby běžců, abych neurazila, tak opravdu do toho investují velký peníze a ne vždy se to shledá s tím pravým efektem. Opravdu si tím můžou ublížit. Ta bota chce určitou rychlost, aby byla efektivní. Marcelo, ty jsi jednou z mála sportovkyň, která mluví o tom, že v období dospívání vlastně prodělala problémy s příjmy potravy, konkrétně u tebe to byla bulimie. Myslíš si, že jako dospělá, zralá ženská, nebo minimálně po té sportovní úrovni, máš toto všechno za sebou, nebo je pořád něco, na co si musíš dávat pozor? Takhle, já si myslím, že už jsem za tu dobu nějak získala zdravý vztah k tomu jídlu, že jsem ho začala mít ráda a ne, že ho nemám ráda, ale naopak mám a vidím v něm ten benefit. Nicméně určitě to, že jsem tím prošla, je to nějaká nemoc, je to vlastně závislost, takže to v sobě svým způsobem budu mít asi pořád zabudovaný, ale je to závislost, kterou já nevytěsním ze svého života, jíst musím, takže je potřeba se s tím jenom naučit pracovat. A v tom mi třeba na sport velmi pomáhá. Já si myslím, že je to problém spousty sportů a sportovkyň současné doby. Myslíš si, že ten problém se spíš zvětšuje, nebo se o něm dříve nemluvilo? Já si spíš myslím, že se o něm nemluvilo. Že teď je to takový otevřenější téma, díky bohu. A i vnímám u těch trenérů mladší generace, možná i starší, já jsem mezi těma mladšíma, že se o to více zajímají, že se snaží i jako spolupracovat s odborníkama a že se to řeší. Já jsem o celé této problematice kdysi mluvila se sportovním psychologem, který říkal, že není vůbec jednoduchý návrat k vrcholovému sportu u sportovců nebo sportovkyň, který něco takového zažili, že prostě vrcholový sport může být teoreticky spouštěč toho, že se problémy vrátí. Na co si musíš nejvíc dávat třeba pozor ty? Ty jo. To je zajímavá otázka, ale myslím si, že jestli mi něco bliklo občas v hlavě, tak to bývá třeba po nějakým vrcholu. A nebo když právě není ta aktivita, no většinou po tom vrcholu, kde je taková pauza, anebo po tom návratu, kdy mám tendenci to dojíst, to třeba kde jsem se trošičku před tím závodem krotila. Tak tam je takový jako okamžik, kdy si trošku dávám pozor, že vím, že to může přijít nějaký blikanec. Ty děláš sport, kde je obrovský tlak na to, že musí být sportovkyně na, dejme tomu, té spodní hranici váhy, protože běžet maraton s i mírnou nadváhou je vlastně nemožné. Není to pro tebe třeba riskantní muset se hlídat tak, že jsi opravdu velmi štíhlá? Tak já zrovna mezi těma maratonkyněma nepatřím úplně k těm nejvíc hubenějším, že? Ale je pravda, tam je důležitý podle mě, aby každý znal trošku to svý tělo, jak funguje. A já jako úplně, že bych šla do nějaký extrémní podváhy nebo na totální hranu, nejsem si jistá, možná jo, ale teď jsem se trošku zamotala, jako určitě to riziko je, ale je důležitý s tím umět pracovat, i znát svoje tělo zkrátka, no, co mu říká za signály a když budu doplňovat i tu výživu a hlídat si trošku tu skladbu toho jídla, tak si myslím, že to není tak nereálné udržet. A máš konkrétně ty nějakou hranici, ať už váhovou, nebo pocitovou, nebo nějaký právě ten signál, který ti říká, tady už jsem na hranici, dál užít nemůžu. Přesně jak říkáš, znát své tělo. Jestli tu hranici poznáš? No já už mám otestovanou svoji závodní váhu, kdy níž mi to skoro ani nejde a když jde, tak cítím slabost. Takže jako mám už vypozorovanou svoji váhu, která mi funguje, kdy mám pocit, že jsem, teď jsem říkala, že ne na hraně, ale na svý hraně, ale není to, no zkrátka mám už tu závodní váhu za ta léta.
vypozorovanou. Jak dlouho na ní jsi schopná zůstat? Jak dlouho vlastně se dá na té hranici, kterou si člověk třeba vybuduje nebo se na ní připraví směrem ke konkrétnímu závodu, tak jak dlouho ti to třeba vydrží? Po jaké době už to tělo si řekne, že je potřeba trošičku přibrat? No já musím říct, že to šponuju většinou opravdu s tím vrcholem, což ty vrcholy já mívám 2 až 3 za rok, víc ne, a pak tomu tělu dopřeju. Jestli tam jsou pak nějaké závody, tak ona nějakou chvíli tu váhu udržím, to není, že bych za týden přibrala 3 kila, ale když tam jsou nějaké závody, tak to ještě chvilku udržu, nevím, dejme tomu 3 týdny, ale už se nehlídám tolik, už si prostě dopřeju i něco navíc, že když přiberu nějaký deko, tak mi to je jedno. Když doběhneš těžký maraton, povede se třeba dobrý závod, co máš ráda jako odměnu ve chvíli, kdy už samozřejmě to tělo je schopno se najíst, protože určitě po doběhu hned neběžíš na svíčkovou, ale co je taková ta pro tebe odměna, kterou si dopřeješ po dobrém maratonu? Málo kdy jsem si ji dopřála, ale vždycky se mi před očima prostě zobrazuje hamburger. Prostě nějaký pořádný masový kvalitní hamburger. Marcelo, ty občas běháš a trénuješ i s těmi takzvanými hobíky. Dělala si trenérku. Já tě často vídám, nebo minimálně přes sociální sítě, že s nima třeba jezdíš na Lipno trénovat. Co tě na tom baví? Mě baví předávat ty informace, jakou oni z toho mají radost. A to zlepšování jejich postupní, když si třeba s některými pak jim píšu plány a vidím, jak se zlepšují k tomu cíli a jak opravdu jsou šťastní, tak to mě jako docela naplňuje, musím říct. A ty si sama organizuješ ty takzvané kempy, anebo je to něco, co vzniklo prostě jen tak? To se tak nějak vyplynulo, protože já tam na to Lipno jezdím do apartmánu příbuzných a tak se říkám, hele, tyjo, tady je větší apartmán, tak se zeptám, pro kolik osob, tak byl jako pojme 11-12 osob, tak si říkám, to by bylo ideální, já stejně chci tak jako menší jenom kempy, abych se těm lidem mohla věnovat, nechci žádný obrovský grupy, tak jsem to jenom tak jednou zkusila po Evropě a celkem se to chytlo a já si troufnu říct, že to je i takový skoro team building. Mě baví, jak se tam předávají i ty ženy mezi sebou informace a že to tam bereme dost komplexně i s jogou, i s běháním, takže ale tak se to vyvinulo no, v průběhu. Já jsem si všimla, že chodíte běhat po cyklostezce podél Lipna, to je asi pro běžce výborný terén, že? A občas jsem tě viděla v plavkách v Lipně, kdy ale teplota nejenom vody, ale i vzduchu byla velmi nízko. To je tvoje další záliba. Jo, já musím říct, že loni jsem vlastně začala tak nějak s otužováním, respektive studenou sprchu si dávám dlouho, ale zase jak to tak jako plyne, tak jsem se dostala ke kurzu k Wim Hofovi, k jedné holce, která mi to tak krásně předala, vysvětlila. A jednou jsem tak prostě šla, vlezla do vody a zjistila jsem, že to má jako super efekt, že opravdu ten člověk se tam tak zpřítomní, přijme to, srovná se s tím a vlastně naučí se používat i ten dech jako takový nástroj, takže i do běhání to může být prospěšný a od té doby tak nějak, když je situace a prostředí, tak toho využiju a jdeme. Tak k tomu tak nabádám i ty holky, ale dobrovolně, všechno to dobrovolně, ale zatím se nestalo, že by někdo nešel. My se spolu v létě uvidíme znovu právě na Lipně, na Lipnosport festivalu, kde bude i také běžecký závod pro veřejnost. Myslíš si, že až ti to zdraví dovolí, že se třeba občas znova postavíš na start závodů, které nejsou závody té top kategorie, ale prostě závody třeba jenom pro radost, pro širokou veřejnost? Já bych byla určitě ráda, mě to vždycky nabíjí tyhle závody. Jaký máš v tuto chvíli v hlavě plán, pokud ti to zdraví dovolí, s návratem k závodění? No já upřímně, jako ta Paříž, jak jsme se o ní bavili, tak skutečně tam trošku ještě pokukuji. Teď čekám tady, co mi řekne Kotník, nicméně mezi tím se udržuji jednak na kole, jednak chodím plavat, takže když už dělám tyhle dvě aktivity, tak jsem si říkala, že bych to mohla prodat třeba v triatlonu, v nějakým jenom takovým zkušením, nicméně i tam se musí běhat, takže uvidíme. Ale jako běžecký první závod jsem si stanovila až v září, nejraději bych zkusila Berlín maraton, tak abych na sebe nevyvíjela tlak teďka. Kdyby se mi to podařilo dřív, budu jedině ráda, ale zatím mám v hlavě ten Berlín. A nebylo by lepší zkusit třeba nějakou kratší vzdálenost, než rovnou zase maraton, nebo seš tak opravdu zaměřená na maratonskou vzdálenost? Jako měli jsme v hlavě, že bychom zkusili ty kratší nejdřív, ale
Takhle jsem stanovila ten nejvyšší, to, když si, že si mezi to dám případně nějaký kratší závod, to asi ničemu nebrání. A pak od toho Berlína se to asi odpíchne dál, uvidíme, nicméně, kdyby se mi podařilo pak směřovat k Paříži, asi bych se opravdu nezlobila. Kdy je nejzazší termín na splnění limitu pro Paříž? Já si úplně přesně nejsem jistá, ale myslím si, že když jsem to počítala, tak mám v hlavě, že by to mohly být reální 3 pokusy, to znamená nějaký duben, jo vlastně jo, konec března příštího roku. Mhm. Nebo dubna, protože jsme se bavili s Perňou, s trenérem právě, že už pražský maraton je vlastně v květnu a že by bylo dobré ho posunout, abychom tam mohli plnit limity. Tak my ti budeme moc držet palce, aby kotník fungoval, aby si mohla běhat jako o život a moc ti děkuji za návštěvu na Radiožurnálu Sport a za milé povídání. Já taky moc děkuji za pozvání, jděte se hezky.